Co dělali učitelé v létě? Místo dětí zasedli do školních lavic. Letní vědecký kemp je aktivita, kterou pořádá Akademie věd v rámci projektu Otevřená věda. Kempu se účastnili pedagogové středních, ale i základních škol. Letní vědecký kemp letos má tři části, je rozdělen na tři části. První část byla matematika, fyzika, druhá část chemie, biologie a nyní probíhá část poslední, která je vlastně určena učitelkám prvního stupně. Učitelé si měli možnost vyzkoušet různé dovednosti, které mohou hravou formou předávat svým žákům ve školách. Všechno si můžeme vyzkoušet, všechno je inspirativní. Samozřejmě, že spoustu těch věcí budete muset asi aplikovat na děti, které máte, nebo separovat do různých ročníků, ale už teď, se včera jsem už přesně věděla, co z toho zařadím už jako třeba letos, protože budu mít už pátý třídy. A jako první témata máme vesmír a zrovna včera jsme večer měli sluneční soustavu, tak už přesně se mi to v hlavě pospojovávalo, co bych kam mohla použít. Ve fyzikální části se učitelé zaměřili na výrobu jednoduchých fyzikálních zařízení a pomůcek, například jednoduchého elektromotorku. V chemii si pak vyzkoušeli různé separační metody. Konkrétně jsou to filtrace, extrakce, sublimace, destilace. Potom později budeme ještě zkoušet měření pH, to znamená nějaké kyselosti a zásaditosti roztoků, které běžně teda můžeme se s nimi setkat většinou v domácnosti. A ke konci ještě ukážeme molekulární modely pomocí kuličkového a tyčinkového modelu. Akce se tradičně konala v srpnu, v době letních prázdnin. I tento fakt napovídá, že na kemp jezdí učitelé motivovaní s cílem obohatit a rozšířit znalosti nejen své, ale i svých studentů.